And so the question that you chose to ask, will it be better where we're going? And though the answer I don't know for fact, still my heart is saying, oh yeah. On my neck, chrome drop top. Tady se dívíte vás u Nevera a tentokrát to bude video Jakulovi Peky. A než začneme, než vám řeknu, o čem toto video bude a tak, tak jsem chci omluvit, že týden nic nevyšlo. A je to vlastně kvůli tomu, že jsem se nějak zažral do GTA 5, kterou jsem si koupil. A chtěl jsem vám z toho něco natočit, ale bohužel vzhledem k tomu, že můj komp je rád, že to utáhne tak a trošku se to víc seká, tak jsem si to také rozmyslel. Zjel jsem to 8 dohrát, dostal jsem se teď celkem daleko, ale taky mi to šlo, že bych mohl něco i natočit, takže asi tak, proto nevycházejí ty videa. A teď teda zase vydám nějaký ten comeback, tento týden něco vydám, mám plán 2 videa, takže toto je ještě jedno. No a tedy nebudu to prodlužovat a řeknu vám, o co tady teda v tom videu půjde, nech jste si všimli, tak název je Jakulovi Peky. A vlastně to, no, bylo to o tom, že já vám vždycky teda ukážu nějaký 2 peky a i pak do komentářů napíšete, který pek se vám líbí víc. A nebudu si ty peky dávat, prostě jenom jsem si nějaký 2 stáhl, máme už celkem dlouho, ale vy prostě potom napíšete, který se vám líbí víc, ta spoléhá na vás. A některý pek si mít nebudu, mám furt ten, co jsem měl, ten Lime Default. Green, co to bylo, ale prostě to je takový, abyste viděli třeba, když si hledáte nějaký pack, tak abyste třeba se mohli podívat, v písku budete mít odkaz ke stažení, pokud najdu. No jdem teda na to, tenhle pack se jmenuje teda Pink Pack a možná to nebudu ukázat, jmenuje se Pink Pack a já vám teda pak ještě vám ukazuju jeden, který vidíte v popisku a víte, podívejte se na video a pak do komentářů, když tak napište, který pack se vám líbí víc. Já to teda nebudu protahovat a jdeme rovnou na to. Find out about me late, just like the earth's curvature. Something like Serena's in the arenas when I serve to get a strong backbone. If you're checking out my vertebra, dancing with the stars, do the math like Copernicus. And through astrology, go find your way to me. A catalyst for all the elements that go from A to Z. I'm getting it back. Hey, we're living the past, living your future, living your actions. Damn, just think about that, right? I find a way to paint a picture, Mona Lisa art. I'm like the highest score on the team, and I don't even start. And me and I be on some two-man game shit. Oh, we can't score, that's like saying Luke can't kick. That's a tongue twister if I ever even heard one. Rebooted from the old Megan to a better version. Like a happy movie at the end when the nerves won. I'm on a straight line to the top, that's inertia. Damn, something on your mind, it's hard to find what you, I hope you find it. Hey, there's something on your mind, a better way to live your life, I hope you find it. There's something on your mind, there's something real pressing, I hope you find it. There's something on your mind, a better way to live your life, I hope you find it. Give me the mic, give me me, give me your spirit of Pac or Picky. We got a couple rhymes to kick to these little leagues. I ain't even care if you sure, but you're bad where you coming with that. I'm only doing things for all of this rap, cause all of these raps be sitting in traps and chasing the cheese. And I've been like, damn, I've been here before, but fuck it, it's another breeze. My second win is coming. Oh, you thought something was new and always running. Oh, through my mind, I gotta take the better flow. I know I had my head aglow. I say, I'm always fucking to shine like I'm Puffy. Trying to get them to take all the time and disgust me. Everybody know I'm a quarterback, so they always try to rush me. One, we never slow it down. There ain't no telling where we going now. Every night hit the club and you going now. You gotta keep on moving. This cat's life. Clap your hands now.
Tak a druhý pack se jmenuje Emerald Green Pack PvP a opět se mu můžu teda ukázat Emerald Green TP. A tento resource pack je teda, tamto byl pink, tohle je green, jak jste si poznali. A tenhle je takový travis default, mně přijde a nevím, jestli je lepší. To určitě vy, jestli se vám líbí víc tady ten, anebo tam ten. Napište to do komentářů, pak si to teda přečtu. No a nebudu portovat a jdeme teda na zhodnocení tohohle packu. There's some people down the way that's thirsty, so let the liquid spirit free. The people are thirsty because of man's unnatural hand. Watch what happens when the people catch wind, when the water hit the bank of that hard dry land. Cut your hands down, cut your hands down, slap your hands down, cut your hands down. Get ready for the wave, it might strike like a final flood. The people haven't drank in so long, the water won't even make mud. After it comes, it might come with a steady flow. Grab the roots of a tree down by the river, dip your cup when your spirit's low. Clap your hands now. Dip, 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 dip down and take a drink and fill your water tank. Dip, dip down and take a drink and fill your. Dip, dip, dip down and take a drink and fill your water tank. Dip down, take a drink and fill your. Clap, liquid spirit. Clap your hands now. Liquid spirit. Liquid spirit, clap your hands now. Liquid spirit, clap. Tak jo, já doufám, že jste si video ještě užili, že se vám líbilo. Napište tady do komentáře, který pak se vám líbil víc. Budu určitě rád. Mně osobně, můj názor je, že oba packy jsou superové. Akorát ten pink pack je takový starší, jedna starší verze a já hraju na 1.8. A tento je taky ten starší, ale ten green pack to zvládá mnohem líp. Tak a ještě se na to chci mu to mluvit za to, že teď týden nic nevyšlo. A nebudu vycházet videa pravidelně, mám připravený parkour video pro vás a ještě pár dalších mini hry nějaké s různýma lidma, které už na kanále byly a i budou, přijde i hardcore s Karolinkou a tak budou i jiné hry, třeba CSko, to dlouho nebylo, chtěl jsem jít to GTAčku, ale bohužel uvidíme, třeba něco z toho bude, ale zatím teda nic moc. Já doufám, že se vám to líbilo a u dalšího se vás budu opět těšit, takže zatím čau.